Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Chodská Highway, soukromý sraz majitelů vozů, které formovaly historii amerických silnic. Událost, která nevznikla jako show pro veřejnost, ale jako místo setkání lidí se stejnou vášní. Od roku 2018 se uskutečnilo již 9 srazů. V roce 2023 dokonce 2. 9. ročník potvrzuje, že nejde o náhodu, ale o tradici, která si našla své pevné místo. Počasí tentokrát zůstalo nevyzpytatelné, přesto nabídlo příjemnější podmínky než předchozí horké dny. Jsme zase na louce, kde děláme sraz aut z historie amerických silnic Chodská Highway. Tohle, co tu vidíte, to jsme tady spáchali už 9krát a letošní 9. akce se přehoupla přes 100 aut, což jsme dosáhli limitu, protože náš limit byl 100 aut a víc už se to rozšiřovat nebude. Začali jsme v roce 2018. Je to sraz vozů z historie amerických silnic, takže se tady objevují stará americká auta, ale i evropská a japonská, která se dovážela do Spojených států. No, máme ty káry rádi, poznáme se ze srazů a jo, takováhle party nás baví, protože ty starý auta, to je náš svět. Program srazu spojuje prezentaci vozů, společnou jízdu i hudbu. Letos se kolona amerických automobilů projela náměstím ve Gdyni a také historickým centrem Domažlic.
Atmosféru doplnilo vystoupení Elvis Presley Show a kapela Prague Rockabilly Cat. Hudba, která k těmto vozům patří, stejně přirozeně jako chrom a burácení motorů. Sweet love hasn't died. Give me one more chance to keep you satisfied. Can't talk me down. I said my praise. I said the morning all over the place. I do anything that you want to do, but I hardly lay on my shoes. So don't you step on blue suede shoes. Well, I can only thin but my blue suede shoes. No. Chodská highway však není jen o programu. Je především o lidech, kteří udržují historii amerického automobilismu při životě. A právě jejich vozy si nyní představíme podrobněji. Americká automobilová produkce byla po desetiletí postavena na jednoduchém principu. Velký motor a vysoký výkon. Naprostá většina těchto automobilů byla vybavena vidlicovými osmiválci o vysokém objemu. Spotřeba paliva tehdy nepatřila mezi hlavní témata. Důležitější byl komfort, síla a schopnost překonávat dlouhé vzdálenosti. Charakteristickým prvkem byla také automatická převodovka. Prvních 15 vozů, kterým se budeme věnovat, patří značce Cadillac. Ten nebyl lidovým automobilem, byl symbolem postavení, úspěchu a luxusu. Jednalo se o vlajkovou loď koncernu General Motors. Nejstarším Cadillacem letošního setkání je vůz z roku 1951. Následující 3 jsou modely sedan DeVille z roku 1959. Tento ročník je kultovní. V éře zadních křídel měl ta největší. U 2 z nich si také můžete povšimnout jiného zadního skla. Je to karosářská verze Flat Top. V tomto provedení dorazil také Cadillac z roku 1960. Z první poloviny 60. let zde máme 2 zástupce kupé DeVille. Stejně je tomu i u dalších 2 vozů z let 70. Ty se ale již vyznačovaly ostrými hranami. Na Cadillacu DeVille z roku 1970 je k vidění dobová patina. I toto je model DeVille, tentokrát z roku 1973. Na srazu se bylo možné potkat se 2 modely Eldorado. Oba z roku 1974. Mají pohon předních kol, což bylo v té době ojedinělé.
Za zmínku jistě stojí, že vůz se stahovací střechou řídí dáma. Se značkou Cadillac se rozloučíme směsí sedanů i kupé modelu DeVille z druhé poloviny 70. let. Ty již měly přední světla hranatá a vyráběly se i v letech 80. s různými odlišnostmi. Konkurence pro Cadillacy byla auta značky Lincoln. Jak dvoudveřové modely Mark, tak čtyřdvéřový Continental měly zasouvací kryty předních světel. Odpověď korporace Chrysler na luxusní Cadillacy a Lincolny byla její značka Imperial. Tento Imperial Le Baron z počátku 70. let měl oproti ostrým hranám konkurence rohy přece jen trochu zaoblené. Díky mohutnosti předního nárazníku a krytům předních světel to vypadalo, že člověk neví, co je předek a co zadek. Další vůz značky Imperial ovšem z 50. let přijel z německého sousedství. I jedná se již o zaniklou značku. Vozy Hudson se dnes již také nevyrábí. Za 9 let historie srazu se zde tato značka objevila poprvé. Tento Hudson Hornet je z roku 1952 a jeho majitel vyhrál první cenu v kategorii aut do roku 1964. Letos poprvé se totiž pořadatelé rozhodli udělovat poháry. Oceněno bylo první, druhé a třetí místo v kategoriích do roku 1964. Od roku 1965 a samostatnou skupinou byly kabriolety. O vítězích hlasovali sami účastníci. Splish, splash, I was taking a bath. Long about a Saturday night. Yeah. Teď se již podíváme na značku Dodge. Tento pick-up z konce 40. let je takovým předchůdcem dnešních novodobých Ramů, které jsou i na našich silnicích poměrně často k vidění. Tenhle Dodge je nejstarší vůz srazu a zároveň i nejstarší v historii Chotské highway. Je z roku 1920. I saw the whole gang dancing on my front room rug. Yeah, the flip-flop they was doing the bop. All the teens had to dance in hood. There was a lollipop with a Peggy Sue. Good golly, Miss Molly was the internet too. With a splish splash, I forgot about the bell. I went and put my dancing shoes on. Yeah, I was dancing splash, feeling with the feeling. Dodge Polara je k vidění na srazu pravidelně. Jedná se o sedan střední třídy z roku 1973. Těmto žádaným kupé se říká muscle car. Po překladu do češtiny svalnatá auta. Je již všem jasné, že se jedná o nabušené vozy. Do této skupiny určitě patří Dodge Challenger z roku 1970. Dále také Dodge Charger z roku 1970 a také Dodge Cornet z roku 1968. Tyhle tři muscle car jsou ve své kategorii top vozy. Silná a výkonná auta uměl také Ford.
S jedním z nich přijel šéfredaktor časopisu Chrom plameny, který se věnuje americkým vozům. Na setkání přivezl ukázat Ford Thunderbird z roku 1970. Mercury Cougar je malá mrštná potvora z počátku 70. let. Zajímavostí je, že vrak tohoto typu stojí na kruhovém objezdu ve Strakonicích jako dekorace. Ford Mustang můžeme nazvat legendou a tento obzvlášť. Jeho přední maska a barva odkazuje na kultovní film Balitův případ. Další Mustang, který je z druhé poloviny 60. let, je také hatchback. To je název typu karosérie a znamená zešikmená záď. To již následující Mustangy nemají. Například tyto dva z poloviny 60. let jsou kabriolety. Nyní dva vozy z první poloviny let 60. Ford Galaxy a Ford Thunderbird. Za pozornost stojí jeho zajímavá zadní světla. Ford Mustang Cobra z roku 1979 je jak z jiného světa. Není to již kultovní model, ale právě proto je zajímavý, protože není na srazech vůbec vidět. Ford Bronco je autem do terénu. Ford Rancher z roku 1975 kombinoval pracovní pick-up a osobní auto. Přes týden na práci, v neděli do kostela. Až v tomto roce se poprvé na Chotské highway zúčastnil civilní vůz značky Jeep. Byl jím tento model Wagoneer. Naopak na žádném srazu nemůže chybět značka Chevrolet. Tentokrát zde bylo 8 jejich zástupců. První dva jsou modely Suburban. Tak jako u značky Jeep mají pohon 4x4, auta na práci i pro rodiny na tahání obytných přívěsů. Tyto modely jsou ze 70. let. Na americkém venkově byl velmi oblíbený Chevrolet Silverado. Tento pick-up je také ve verzi do terénu. Chevrolet Impala byl sedan vhodný pro rodiny i státní instituce, včetně policie. Tento je z roku 1974. Majitel tohoto vozu Chevrolet Camaro z druhé poloviny 70. let jel náhodou kolem a tak se ke srazu přidal. Oblíbené sportovní korvety od Chevroletu ze 70. let byly na srazu 4. 2 červené, černá a béžová. Tato generace je značená jako C3 a je poměrně často k vidění. Ty starší jsou mnohem vzácnější a právě na ně se nyní podíváme. Na sraz totiž dorazila jedna korveta generace C2 z let 60. Opravdovým skvostem je korveta C1 z let 50. Ta také vyhrála pohár v kategorii kabriolet.
Pod křídla gigantu General Motors patří značka Oldsmobile. Toto je druhý nejstarší vůz letošního srazu. Vyroben byl v roce 1941. Pro srovnání, jak se vývoj automobilů měnil, zde máme o 30 let mladší Oldsmobile Delta z roku 1971. Muscle Car Oldsmobile Cutlass z roku 1969 se pyšní zajímavou zádí. Pozoruhodnou záď a tvar zadního skla má také auto značky Buick. Tato třetí generace Riviery z let 1971 až 73 se totiž proslavila svou radikální zádí ve tvaru lodního trupu. Toto je Buick GS z roku 1970. Obsah motoru 7,7 litrů mu zajišťuje hodně slušný výkon. Buick Centurion je kabriolet z roku 1971. Pro Buick Century z roku 1976 již byla použita hranatá přední světla. Tento Buick z druhé poloviny 60. let se objevil na srazu poprvé. Jeho majitel dříve jezdil s Fordem. Z druhé poloviny 60. let doráží i pravidelně tento Buick Wildcat. Na závěr jsme si nechali nejstarší Buick z roku 1960, a to model Invicta. Tohoto roku a stylu zůstaneme i u následující značky, kterou je Pontiac. Tento vůz roku 1960 má kanadské označení Laurentian. V USA nesl pro nás možná známější jméno Bonneville. K Pontiacu Le Mans z roku 1966 se váže jeho historie. Poslední, kdo s ním v USA jezdil, byla stařenka v úctyhodném věku, která se s vozem nechtěla do poslední chvíle rozloučit. Péči, jakou má Pontiac Le Mans v kabrioletu, by mohlo závidět kdejaké zvířátko. Majitel si dává záležet na každém detailu. Od roku 1968 se Pontiacy vyznačovaly jakýmsi zubem či nosem uprostřed masky chladiče. To je vidět i u modelu Catalina v dvoudvéřové verzi. I následující Catalina je z roku 1968, tentokrát však verze v kabrioletu. Čtyřdvéřový sedan Bonneville je také ročník 68. Otázkou zůstává, co vozí v kufru, že mu sedí zadek vozu tak nízko.
Klasický rodinný sedan Pontiac Bonneville se také na první pohled pozná podle nosu na přední masce. Tento zub si udržel i Pontiac Tempest z počátku 70. let. Teď vidíme Pontiac Firebird z druhé poloviny 70. let. Kupé, jež doplňovalo svého koncernového bratra Chevrolet Camaro. Pontiac Fiero je vůz z 80. let, který pořadatelé svou návštěvou trochu překvapil, ale nutno dodat, že příjemně, a tak se přidal k tomuto srazu. Značka GMC je poslední od společnosti General Motors. Model označovaný Van je z 80. let, ovšem modelově sahá do let 70. Značka AMC je zkratkou pro název menší automobilky American Motors Corporation. Model Pacer je malý vůz s 5litrovým osmiválcem z roku 1979. Jeho majitelé, jako jediní v historii Chodské highway, se účastnili nejen všech 9 srazů, ale také jeli všechny výšky. Neodradil je ani jejich věk, ani počasí. Byť leckdy nebylo opravdu pěkné. Za tuto věrnost dostali od pořadatelů pamětní obraz. Kde je auto, logo Chodský highway, s logem AMC Pacer. Jsou tam všechny datumy, kdy se ty Chodský highway jeli. Nyní následují 2 zástupci značky Mercury, která patřila pod křídla gigantu Ford. První Mercury je z poloviny 70. let. Mercury Marauder z roku 1965 také patří mezi vozy, u kterých je známá jejich historie. Poslední majitel v USA byl starý pán, který si nechal vyladit zvuk výfuků tak, aby připomínali stíhačku s hvězdicovým motorem, se kterou za války létal. Pod společnost Chrysler Corporation patřily kromě vozů Chrysler také značky Imperial, Dodge a Plymouth. My se nyní zastavíme u poslední jmenované. Kombík značky Plymouth druhé poloviny 60. let získal pohár a první místo v kategorii vozů od roku 1965 výše. Co bylo zajímavé, že cenu získal i přesto, že jeho motor nebyl vidlicový 8válec, ale řadový 6válec. Ony totiž motory V8 jsou považovány za srdce amerických motorů. Roli určitě sehrála stylovost interiéru a oblečení posádky. Plymouth Satellite, kultovní kupé s krásnou zádí, přijelo na sraz poprvé. Na sraz dorazily 4 vozy značky Chrysler z roku 1971 a všechny měly pod kapotou motory V8 obsahu 7,2 litru. Chrysler 300 je dlouhé kupé působící mohutným dojmem. 300 se poznala přední maskou s výklopnými kryty předních světel. Byl na všech 9 srazech, poněvadž ho vlastnil organizátor. Po srazu byl prodán, ale nový majitel je zblízka a tak se 300 na další akci s největší pravděpodobností opět objeví. I toto je model 300 a je ojedinělý svou 4dveřovou karosérií, poněvadž 300 byla většinou kupé.
Model stejné karoserie, ovšem s klasickými předními světly bez krytek. Jde o model New Yorker, velký luxusní sedan velmi dobrých jízdních vlastností. Poslední je verze kombi, jež nesla název Town Country. Kombíky skončily většinou v drtičkách a také jich na srazech výrazně méně. Nyní se podíváme na auta z Evropy. Na amerických silnicích se totiž objevovaly i značky z dovozu. Velmi zastoupeny byly Volkswageny, jako i tento model T2. Byla to lidová auta a busíky od VW byly oblíbeny k cestování i v komunitě hippies. Malý Volkswagen Brouk byl v USA prodáván ve velkých počtech. Na americký trh se dostávala i drahá německá auta značky Porsche. Sportovní kupé s motorem vzadu, který žádný z amerických výrobců nenabízel. Levnější německé kupé, které se do USA v 70. letech dováželo, byl Opel GT. Německá značka Mercedes patřila k vyhlášeným po celém světě. Tato kupé v kabrioletu se těšila v USA veliké oblibě. Mnohem méně byly zastoupeny na americkém trhu francouzské značky jako tento Peugeot. Za velkou louží jezdily i italské vozy, jako je Lancia a její model v USA pod názvem Scorpion nebo Alfa Romeo Montreal s karosářským podpisem Studia Bertone. V Americe nechyběly ani britské vozy, jako například kultovní kupé Jaguar s velmi dlouhou přídí, označované jako typ E. Čtyřdvéřový sedan Jaguar, též z let 60. patřil k vozům s dobrým rodokmenem. Nyní se přesuneme od civilních automobilů k armádním. Velmi známá je značka Willys. Tento model Jeep je z poloviny 50. let. A později se automobilka přejmenovala na Jeep pro úspěch těchto modelů a vydala se i na civilní trh. Ikonou táhlých amerických silnic jsou klasické užitkové kamiony. Na sraz přijeli dva modely 70. let značky Kenworth. K vidění byly i další dva, již modernější kamiony, nicméně stále více jak 20 let staré. První značky Kenworth a druhý značky Freightliner. Jestliže americké osobní vozy disponovaly výhradně benzínovými motory, nákladní vozy používaly v hojné míře motory naftové. Nejznámější motory pro nákladáky byly značky Cummins, Caterpillar a Detroit Diesel. Mimořádně se na chodskou highway vydalo i novodobé auto Chevrolet Corvette. Majitel s ním přijel, poněvadž jeho staré Ferrari, se kterým na sraz jezdíval, bylo pro tento rok rozebrané.
Stálo trochu stranou, ale při ukázce veřejnosti průjezdem náměstím Gdyně se mělo postavit vedle korvety C1 z 50. let a zvýraznit propast času. V momentě výjezdu přišel déšť a tak se od tohoto nápadu upustilo. Za zmínku stojí i vrtulník značky Bell, který je v USA naprostým etalonem. Model 407 vychází z klasiky 70. let, modelu 206 Jet Ranger. Jak jsme již v průběhu filmu zmínili, na závěr dne se přebíraly poháry. Povšimnout si můžete i stylově oblečené dívky s dobovým účesem, která ocenění předávala. Jedna z kategorií, takzvaná kategorie muscle car, co jsou takový silný bejce auta, tak získali tyto dva vozy. První místo získal Dodge Coronet z roku 1968 a třetí místo Buick GS z roku 1970. Zajímavý na tom je, že oba dva vozy jsou auta jedné rodiny, která se zabývá dovozem těchto aut. Takže tady, kde mám to první místo, ten pohár, ukažte kluci, první místo a třetí místo. Takže kdybyste chtěli nějakou takovou muscle caru, chlapci vám ji dovezou. Firma MR Motors. Ale pozor, není to jenom muscle car, ale jsou to i takovýhle skříně, takovýhle nábytek, jako je ten Cadillac z roku, co to je rok, 1972? 73. Se západem slunce motory utichají. Chodská highway opět připomněla historii amerických silnic. Za každým autem jsou roky péče a lidé, kteří je udržují při životě. A i když je to takový svět sám pro sebe, udělá radost i lidem mimo tuto komunitu, když takový vůz na silnici potkají. Letos opět všichni společně ukázali, že vášeň pro automobilovou minulost má své pevné místo i dnes. Na závěr patří poděkování sponzorům. Těmi byly firma MR Motors, firma Oterm, která má obchod s okny a dveřmi v Klatovech na výjezdu na Plzeň. Dalším partnerem je firma Panmobil z Horšovského Týna, zabývající se prodejem nových i ojetých obytných vozů.